den, jsem rád, že jste přišli v tak hojném počtu, přátelé. Zvolal jsem vás sem, protože jsem vám chtěl něco oznámit. Jak víte, náš domov už není pro nás všechny dost velký. A proto jsem se rozhodl, že povolám 5 odvážných zvířat. Takže nejdřív myšku Hryzálku, jo, vítečně, pak Fenku Judinku, naší kamarádku Micinku a Micinka, našeho velkého přítele Pašíka, Pašík, jo, a taky našeho šnečka Karlíka. Tady to nebude pěkné mydlení. Tohle pěkné jezírko. Tady bude pěkné koupání. Slyším hlasy. To bude určitě někdo, kdo se o to stará. A rychle, pospěšte si, rychle. Hoďte to do toho jezírka. Ale pane, nemyslíte si, že je to nebezpečné? Ne, nebezpečné je to tady, je to toxický odpad, tak rychle, hoďte to tam! Velice zajímavé, to jezírko zazelenalo. Je jedno, jestli je zelený nebo ne, tady to bude nebezpečný, rychle pryč! To nebude pěkný místečko. No fuj, tady je to ale špinavé. Vypadá to tady jako uprasat. Promiň, já to takhle nemyslela. To bylo výborné. Myslím si ale, že už je čas jít domů. Ano, jistě, máš pravdu, pojď domů, půjdeme. No a uklízet to bude kdo? No to je krásné, ty květinky, nádhera, co je to za rachot, rychle se jdu schovat. Hej, všechno si to tady zničil. Půjdeme se podívat, jak to vypadá tady. Promiň, Cova, nenašel jsem žádné pěkné místečko a moji kolegové mi říkali, že ani oni nenašli. S tím si nedělej hlavu. Co, Karlíku, ty jsi to nějaké našel? Ano, perfektní. Pojďte prosím za mnou. Asi jsem spadnul na zem. To je švanda. On spadnul na zem. Kdo to zvoní? Bože, co to tady děláte? Dobrý den, já jsem prý jsme ho domů, co to je? Pane bože, ne, stop. Co je to? To se mi nelíbí. Víte, pane, budeme teď tady s vámi bydlet. Co? Ale já to nechci! A žili šťastně až do smrti.